Dámy a pánové, my vás zdravíme, jsem tady server. A? Jo, tady Dake vlastně, no, to je taky blbeček. Takže dneska tady máme první díl ze série Jaroer a Dake lamí hry. Budeme tady mít Vovko, který bude vycházet pravidelnějš, protože to není hra na jedno zahrání. Teda budeme hrát za... To ne, no. No, můžeš. Jak se jmenuje tahle postava? Se podívám. No, nějaký takový fialový. Draenej. Jsem paladin a tady Dake taky, myslím. Ne, ty seš... Ne, já jsem healer, no. No, ten priest. OK, takže už jsi ve hře? Ale už tam budu, počkej. Už tam budu. Teďka byste ještě měli vidět... Dobrý, jsem tam. Vidět Dakeův pohled, teď tady někde, buď tady, anebo takhle tady. Kde jsi? Kde jsi? Už je tam? Kde jsi? Jo, jsem tady. Já jsem tady dole u toho dalšího pána. Příští video bude z Doty, že jo? No, samozřejmě. Já tomu dokopu. No já. Jo, tady seš. Ježiš, to je nějaký zalagovaný trochu. Skáču, přes tebe, skáču, přes tebe. Včera. Já už jsem ho odevzdal. A to nahoře, ne? Jdeme na to, pojď. Já teda jdu do něj první a ty mě pak, Už si to vzal, ten další? Jo, my nejsme v tom, my nejsme v grupě, počkej. Accept. Tak, jdeme. It's too far away. The spell isn't ready. Víš dál. Ty jsi taky zabiješ spell. The spell isn't ready. Yeah. OK, tak nejbližšímu. Slabě, jak se ten... Jinou postavu. Si nestěžuj. Ty vole, já se vezmu jinou postavu. Vydrží, Ale jestli chvilinku vydržíte, bylo by to fakt super. OK, takže my jsme zpátky, omlouváme se, já jsem nemohl hrát za tak slabou postavu, já nejsem moc na tančení, jenom mi to nedošlo. Tak, já se trochu pokusím pohnout. Hraju za mage, pro info. Mága, kouzelníka, nebo jak chcete. Tam možná skáče. Dake. Já jsem tady. The Naru have not forgotten us. Good fortune. Přijmi to tu. Remember the lessons Hey. of the past. Že odeslala pozvánku. Hej, vole. Ty vole, ale... Já tu guildu vezmu. Jsem zpět. Menší pojem. Jarumák, to seš ty, že jo? Jo. Dobrý. It's too far away. Tak jsme v grupě. Grupem sex. Seš hůru, víš to. Jo, já vím. A jsem to rád. Tak já na tebe čekám. That spell isn't ready. Yeah. Level up. Pár zbývá. Já ti věřím, Ještě jeden. to zvládneš. To nejsem jistý, ty vole. Pojď. Jo. Je, bacha. To vylutuji. Ty vole! Co pak? Jsem to přeskočil. Tady jakýsi blesk se mi hnul. To není dobré. To není dobré zemi. A tady se někdo plazí po zemi. Chudáček, on nemá nohy. To bych teda nechtěl. Já vím, že to je účel, ale... A tak jako víte, Let ne? light embrace you. Jump. Remember the lesson. Ten další quest. Remember the lessons of the past. Ten další quest si mám vzít.
Jsem si No, ho vzal. od něho. Jdeme Blasa. zvraždit? Jo, Zmizeli. co blbečci, co? Ne, tamhle je jeden. No to máš ty, sakra. Proč je tam až tamhle tak daleko? A nefér. Nemáme zabíjet. Ne? Mám zabíjet ty můry. A teď jo. No, tak zemři. Ne. Vše. Ne? It's too far away. Ale já jsem to tam měl dvakrát. Jo, ty plazící se věci máme zabít. Ne. Jo. Teďkom jsem jednoho zabil. A dostal jsem to. That's still recharging. Já dělám teda zase s těma, s tou krví. Jo. I don't have a target. Tak jako já to mám. Ty já mám na tom teďka takový debilní quest, jakože zase na věci mám brát z nich, ale vůbec nepadají, vole, zabil jsem jich asi 10, ani jeden. Teď jo, vole. No jeden jo vlastně. No, mě taky jeden, no, ale. No, mám teďkom druhou, ty jo. Good luck, ty vole, good luck. To bylo rychlý. Co, už máš? Jo. No, to už 3. May the light embrace you. Ty fakt, to je ten samý Remember the quest? lesson. Já jsem ho tam měl dvakrát, ten samej. Long Já taky. Já už to Tak, mám, tak. já už jdu. Teďka mi droply FPSka. Jsem zrovna chtěl říct, že Natáčíš to... Jo, The light embrace you. jsem chtěl zrovna říct, že mi to jede na čistých 30. May your Pohoda, days be že long 40 na nejvyšší and your rychlosti. hardships few. No to nemůže jet Ne. ani víc, myslím. Já si tady poberu všechny questy, co tu jsou a udělám je. Ty taky. Jo. Já May your prostě... days be long. Můj počítač není tak dobrý, víš co? Protože ty máš počítač od NASA, ty vole. Menší počítač od NASA. Menší, jasný. To známe. warm wishes to you. Remember Tam the chodí tak lesson pomalu. past. Kde seš? Ty vole? To ještě nemáš? Už běžím, už to běžím odevzdat. Co? By mě zajímalo, na co jsou ty krystaly. Jestli to jsou jako hromosvody, nebo... Jsi debil, víš to? Já vím. Tak, Shit. tak když to... Don't have a target. Na jednu ránu, bitch. Vyberá teda, jestli nám budete psát do komentářů, jaký hry máme hrát, Hm? jsme byli moc rádi. Jo. Pokud si tady pán miliarduér koupí CSGO, tak by to bylo... Nekoupím, vole, ty zbytečný prachy. Kup si 1.6. Teda 1.6, Source. Source. May the light embrace you. Open your heart to the light. Resuk, Be well. ten... Resus. To ví. Resus. Warm wishes to Ty you. doly prostě, nebo co? Remember the lessons of the To je na past. druhé straně.
Proč jenom tak poklusávají ty vole? Proč neběhají rychlejc? Počkáme teda až... A nebo nepočkáme. Ti na mě nepočkáš, jo. Pohni, ale tak. Já za to nemůžu, že běhá takhle pomalu. Říkej jemu. Au. Jsem svině. Já se napiju zatím. Dobře, dobře. Jasný, chápu. To je zajímavé, já jsem začal nějakou hru chápat. Už se blíží. A někdo se zase... Tak, jedu. A víš, jak bys... Jestli budeš mít teda čas, tak dobrý. Pojď za mnou. Vem si A. quest tady, tamhle, naproti. A pak na Jo, druhé tady. straně taky. Uděláme oba. To bylo by dobré, jako kdyby se ty obrazy přepínaly. Ne, to je na moc práce. To tam hodíme jenom takhle a bude to. Ty už je máš? Co? Ty questy udělaný tyhle? Ne, a ještě tamhle naproti. Tam si vem a odevzdáš ho a uděláme všechny. Kam jdeš, vole? Pojď. Speak with Technikian, voilà. Tady ten, jo. Teď pojď. Už jdu, neboj. A počkejte. Já vypadám sexy, co? Um, Takový sexový. jsem se ztratil. Jsem se ztratil, kde to jsem? Já jsem tady. Hej, Oj. kde máš ten otazník? No nevím. Někde ty vole za barákem. Tady. Ne? Jo, Já, jo. já běžím s kratkou. Ne, tak tohle není zkratka. Shit. Ale je tady kouř. A zadarmo. Ten dům se. Beru. Ztratí barák. Super. Teď si to vem. Jo. A vem si ten, co ti tam budeš mít potom. Ten jdem plnit teďka. Teďkom jdem kamže? Za tou šipkou? Zabíjet tyhle svině. Hej, tak se Tyhle. připrav, sem pojď, vole. Dej Mko jako mapa a tam si přepni na volatile mutantions. Jo. Mutations. Mutantium! Mutations říkám. Ale teď to... Teď tady vpravo to taky můžeš měnit. Ale Tak no vpravo nahoře. no ale tady těch je taky dobrý, kost- já to vím. Už tak sorry. Mhm. Sem pojď, vole. Tady to tady... Teď tady... Tady... Tohle jsou moje soukromí. jo. No hele, dostaneš to i ty, tak drž hubu. Hlavně, že tolik ubírají, jo. Ne? 8. Ten je můj, vole. Ani. Kouzla. Je můj. A co? A co, tak asi tady beru další pod Kristonem, no. Blízko, vole. Jsi hrozně blízko. Ten je baglej.
Co všechno? Don't have a target. No, mám všechno. Jo, brož. Teďkom jdeme zase tam. To všechno musím naučit. A to bude všechno. Jo, nebude ti vadit to, že to bude 720. Nebude, já to tak taky natáčím. Dobrý. Dobrý, co si teďko mám vzít? Kolikátej jsi level? Já jsem Třetí. Dobrý. Co tohle to jsou ty samý? já si i to vedle. May your days be long and your hardships few. Co ty mluví Tak pojď. taky. A lagy teďko byly. Staré jako. Neřeš. Pojď, prosím. Teď jdu! Ach jo, Pojď. dělám. Jsem skočil na hlavu. Myslíš, že mu to je příjemné? Počkej, ty máme zabít? Jestli ne, ty ne. Tak proč je zabít? Jo, máme. Jo, dobře. Z nich padají itemy. Já si beru to na level. Dobře. On mysnul, ten blbeček. Máme teprve 2. Proč máme pořád jenom 2? To děláš ty Nebo. sám. Já už jich mám 5. Že tam bereš ty věci znovu. Beru si tu v zádějc. Ty, ono z něj nic nepadlo. Blbeček. To bude spíš ona. Když už jako Tak promiň, no. Ještě máme sbírat tyhle kytky. I need a target. Story rostou. já hotovo. Já mám hotový další quest. Jakože jiný. Ježíš. Já to budu plnit cestou zpátky. I'm out of range. Já mám hotovo, oba. Ty vole, to taky trvá. Už? Mm. Se blížím. Já, ježíš, nemluvím k tobě, vole. Tak pardon, že jsem se taky za 40 milionů let ozval. Promiň, promiň, že žiju. Oba se přijímá. Promiň, že žiju, ty vole. Říkej mojí mamce, že ty vole, že nemám žít. Já už se taky vracím. Good health, long life. Další dva. Dam. Všiml jsi si, jak ty kytky chodí? Docela retabilní.
stane, když hulíte moc trávu, lidi. Nehulte trávu. Ani, Já nevím. ani nepijte alkohol, vidíte, jak je dementní, dal si jednoho loka. Vodky. Kdy? Jak to mám vědět? No, vidíš. Nedal. Ha. Krávu, kde je ta svině? Tady mám odezat ten zasraný quest. Tady. Čau. May the light embrace you. Tak, komplet. Blessings upon your family. Seek the path of the light. Gaianis Aka. Cože? Co to bylo? Zombík. Mám ho za zádama. Super, no. Asi už něco měl. Dobrý Hepata! den, paní Dejková. Nic osobního. Což ty? Prdele. Kde to mám odevzat, jo? Tohle je Arcane Missiles. To je... Je tady. No to, nemáme teďkom někam jít. Azure Watch? Arcane Missiles. Jaký art? Ty ve, proč mi to nejde? Healing the lake. Really? A pozřu všechno, co to je, vole. Jestli se to bude dát. Mě do prdele nefunguje ten zasranej spell. Co pak? Proč to do prdele nejde? Nejde mi spell. Oh, konečně. Ty krávo. Co pak? Já jsem ti něco. Jo, takhle to funguje. Nemůžu to přečet, já idiot. Nice. Nic si neviděl. Ha. Počkej. Speak which wind Gaetan Aldar. Ty vole, mě to prostě Ti to nějak nepřipadá, vej? No, No, mě to nepřidává ty vole. Jsem to natrénoval. It's too far away. To normálně. Jestli ho teda Kde je nezabiju. ten blbeček? Kde je ten blbeček? Kde je ten blbeček? Nemyslím tebe, Jaruere. Vysvětlete mi, kurva. Napište mi někdo do komentářů, proč mi to nepřidává. To je buglý, nebo co s tím je? Vysvětlete mi. Arkenan Poros. May your days be long and your hardships few. Arkenan Poros. To je jedno, já bych to tady ukončil. Já myslím, že to je dostatečně dlouhý. My se teda uvidíme u dalšího videa. Uvidíme, z čeho bude nejspíš teda doty. No, děkuji rozhodce taky. A jo, no tak děkuji za zhlídnutí toho videa, asi tady společně s Jarem děkujeme a doufám, že jste si ten díl užili a uvidíme se u Doty, jak si už říkal. Takže čus! A ještě jedna věc chci dodat, jestli Tak. byste mi mohli napsat, proč to nefunguje, ten quest. Sorry. Počkat, Tak. zkusíme to ještě jednou. To ukončuju. Dobře, tak to. Napost.
Naposled. No, nevadí, takže čau.